Ahoj, pizza, mám si doktor Z s dalším dílem ze hry Siege Survival Gloria Victis a my budeme pokračovat v našem tady přežívání s tím, že by bylo fajn se už odsud dostat. Takže se pokusíme odsud se dostat. My máme v podstatě všechno připraveno, stačí jenom jedno železo. Já jsem se chtěl podívat možná, nevím, počkej, raně ještě se koukat nebudeme. Počkej, tohle z toho mlíko potřebuju, mlíko tebe, tebe dáme mlíko. Ty jsi zraněnej, okej. Okay. Máme tu medicínu, tak. Nebo nemocnej, nemocnej a zraněnej, okej. Okay. Ty by měl proběhnout boj mimochodem taky. Že to bude zajímavé, pojď vybrat tohle. Teď se nám to nějak sešlo všechno, to je nemilé. S tím, že teda příští den se pokusíme odsud dostat a máme cihlu, výborně. To znamená, co se stane teďka s vojáky, to už je jejich problém, to mají smůlu. To mají hoši smůlu a my pofrčíme. Já nevím teda upřímně, kolik já potřebuju těch různých zásob a těchto věcí. To jako fakt netuším. Takže to bude asi zajímavé. Máme poslední dřevo, jasně. Tak mi z toho udělej věci na otop, protože potřebuju vařit. Potřebuju uvařit jídlo. Potřebujeme zásoby jídla, potřebujeme zásoby vody, vodu nemáme, jídlo nemáme, takže všechno potřebujeme vzít sebou. Jídlo, jako jídla máme dost, jenom ho musíme uvařit. A na to potřebujeme to. Na to potřebujeme nějaké... nějaké dřevo, no, to nemám. Je otázka, kde ho získám, že jo, ideálně. Kozenky tady možná necháme. Nemáme jídlo pro ně ani. Jídlo nový dělat nebudu. Smůla. Tak, rychle se schováme tady asi někam. By bylo fajn. Tady házej šutry. To můžeme vybrat, to je dobrý. Poslat jim to zpátky, ne? Ne. Bastion je připraven. Máme tady nějaký tyhle ty zbraní zbroje. Ne, počkej. Vem to takhle, okej. Okay. Bitva pokračuje. Au, házej šuter na barák, jak to seberu tam teď? Neseberu, mám smůlu. Tak. Stejně nemůžeme nic dělat víceméně, ani nechci nic dělat. Můžeme opravovat ty zbraně, zbroje. Potřebuji já? Myslím, že potřebujeme jenom zásoby. Máme to astrolábium. Takže taky nebudeme opravovat. Bitva pokračuje, hele, urychlíme to. By mě teďka zajímalo, jestli to je prostě smůla, že nám to padá takhle jako na hradby a všude. Že kdyby to dopadlo sem, tak je to z toho ten shooter, který můžeme použít a poslat zpátky. Mi přijde, že každá ta část bitvy... každá ta část bitvy využívá určitý věci, to znamená první část, řekněme, bere v potaz, jestli jsou vojáci zranění nebo zdraví. Druhá část bitvy bere v potaz, jestli jsou vojáci dobře vyzbrojení nebo nejsou. Že? Třetí část bitvy bere v potaz, jestli jsou dobře nakrmení a mají hodně vody, jo? Jako výdrž. Dobře, tam mi psalo, že v té poslední části, jako že mají dobré zásoby a tohle. Tak si říkám, jestli to takhle jako ta hra počítá. Je to možný. Jo, dobrá. Takže my teďka odejdeme a nazbíráme co nejvíc dřeva, abych mohl dělat jídlo a vodu. To je veškerý všechno, co já potřebuju. Jídlo a vodu. Máme 5 jídla, to není špatný. Vody to chce víc asi.
máme nějaký mlíko. Já nevím, já vůbec nemám ponětí, jakoby kolik toho budeme potřebovat. To nevím, jestli mi ta hra někdy nějak jako řekla, jestli potřebuju jako 5 jídla, 10 jídla, jo, kolik. A nebo jestli potřebuju podle toho, kolik mám lidí jídla, že jo. Další věc. Mám nejmenší tušení. Cassius, ten musí spát v posteli, to je jasný. Ty musíš spát v posteli a ty budeš spát na zemi. A ty jsi hladová, takže budeš scavengeovat. Je teda zajímavé, že... jsme nemohli nemůžeme prohledávat, ale můžeme prohledávat. Tak teďka já otázka, kam chci jít, že jo? Sem? Kde by mělo zbývat ještě nějaký dřevo, ale nevím kolik. Nejsem si jistý, že dost. Protože kdybych to vzal sem, tak pak můžu jít maximálně sem a sem a tady všude taky málo. Já vím, že tady píše málo, ale myslím, že tam může být dost. Tady je hodně, ale tam se nedostanu teďka. Tady je hodně, ale tam se taky asi neprokoušu. Já půjdu asi sem s tím, že si vezmem lopatu a jednu louči, abychom... Je, počkej, já sakra, musím vyrobit ještě to astrolábium. Oh no, na to jsem úplně zapomněl. Do prkínka, ok. Tak to možná nikam nepůjdeme, ale ještě. Já jsem úplně zapomněl astrolábium. No ty kráso. Dobrá. No rozhodně nebudem potřebovat na astrolábium tohle. Takže to nemusíme doplňovat, ok. Si, ježišmarja, já myslím, že to mám hotový vlastně, ok. Dobrá, takže pro jistotu rychlý Google search mi napověděl, že potřebuju železo, hodně železa, 3 železa, to je 9 tohodle. 9 tohodle to znamená 9 i dřeva, myslím, že jo, na oto. Takže to znamená, že potřebuji ještě dřív, víc dřeva, než jsem myslel. Jaj, takže rozhodně musíme jít asi sem. A potřebuji pak ještě nástroje, takže potřebuji dřevo na... OK, wow, dobré. Super kna. Kolik máme nástrojů? 2. OK. Ašišmarja. To nebude pěkný. To možná nestihnu, ty bláho. Tady je to všechno prohledaný. On mě zaslechl. Tady dole jsem něco neprohledal, ale otázka, co tam je. On to je, doufám, můj zlatý důl. Ano, to je velmi zlatý důl. Ježíš, to je zlatý důl. Kurňa. Pojď, ježíš, to je prken. Já nemůžu ani už. Počkej, jednoduše. Odkopej tohle, tím se nám uvolní místo. Já možná ani tolik těch prken nepotřebuju, ale potřebuji spíš dříví na otop. Já s prken můžu udělat zase dříví na otop, ale je to strašně, je to nevýhodný. Ale když nenajdu jiný dříví, tak co se dá dělat? Ale primárně si myslím, že teďka potřebuju to chroští a dříví na otop. Ano. Tohle z toho. Nahoru. Tohle to projdeme a je hotovo. Nebo hotovo. Já musím udělat ty 3 cihly železa, teda to bude trvat celý den asi ještě. Takže... Já mám 10 prken, to by mělo stačit pro bůh. Co? Já myslím, že jo. Při nejhorší víme, že jsou tady další prkna. Ještě tady, jestli tady není dřevo, myslím, že no, ale tam asi nebylo. Jasně, dobrý, pojď sem. Jasně, tady jsou jen prkna, takže tady mi zbyly 3 prkna. OK. To je relativně... v pořádku. Tady dolů myslím, že nic nebylo, co? Už, takže pojďme zkusit zpátky. Dolů. Tady, co jsem nechal, nevím, co jsem tam nechal. Zkontrolovat. A já mám jako ve výsledku tady plno, už. A už víc vzít nemohu.
Ta bouře je teda fakt silná. Jo, hnojivo, ok, tak to je mi... To je mi na prd, takže domů, zpátky domů, výborně. Tak, a jo, dělat dřevo, dělat sady opravárenský, nebo opravárenský prostě sady, ty nástroj. Pálit železo. Tak, cuky z Blatzel, Lord Scale, the crew and defenders, no one survive. Oh no! What? Takže je to vlastně... OK. Takže... Oh, fuck. Takže je to... Je to... že to musíte dobít. Že to musíte dohrát včas do nějakého dne. OK. Ach, jo. Hej, jako mě doslova chyběl jeden den. No jo, ale teď už vím, že... Teď už vím, že se to musí dohrát do tohohle dne, ok? To je docela zásadní informace, no. Sakra. V pořádku. Krásné. Počkej, you made it? What? What? My jsme to vyhráli? Počkej, cože? Já to nechápu. My jsme umřeli, ne? Achievement, najdi a pozbírej všechny všechny truhly dostupné v celém scénáři. What? Treasure chest 1, aha, to jich tam moc nebylo. 5 z 18 těl. Zabito stráží, text eventů, prohledáno. Tak teď jsem, tak teď jsem se celý nějaký zmatený. Protože nevím, co se, jestli jsme jako vyhráli nebo prohráli, já měl za to, že jsme prohráli, ale tam je to jako, že to je kompletní. A these walls cannot fall dokončí hlavní dějovou linku v jednom z následujících scénářů. Jsme to jako asi vyhráli, ale to je nějaký podivný, ty bláho, proč jsme to vyhráli? My jsme jako ubránili dostatečně dlouho a písečná bouře je zabila? Možná se máte ubránit jenom dostatečně dlouho. Třeba můžete... Počkej, new story, lost caravan, story, quick run, ne. Story byl, jsme měli story. The race against time. No, tady vám to nějak jako napovídá ten quick run, ale my když jsme začínali hru, tak tady bylo jenom tohle, že jo. Quick run, ani Desert Fury, ani New Game Plus tady nebylo, to přidali až potom. Že jako prove your skill in the race against time byla dobrá informace mít. Ale jo, tak já nevím, jsem z toho zmatený. Každopádně vyhráli bychom mít ještě jeden den navíc. Stačilo, doslova stačilo opravit astrolábium, na to jsme potřebovali 3 železa, ok, to by se muselo udělat, ale měli jsme 3 pece, takže to by se tam frklo raz, dva. Měli jsme dostatek dřeva na otop, s tím bychom to zvládli. A měli jsme dostatek materiálů, měli jsme dostatek dřeva i na převaření dost vody. Jeden den a odjeli bychom. Ale jestli jsme vyhráli, já se musím kouknout na záznam pak. Opravdu se nejsem jistý, co se stalo. Dobrá, tak si survival. Asi takový konec jako minule teda. Nevím, jestli teda opravdu prohra nebo výhra. Ale jo, dokončili jsme to. Hele, tahle hra je dobrá. Jenom teda mám trošku možná problém s tím, že úplně přesně jako nevíte, nebo jako víte, co máte dělat. Víte,
víte, jako, už máte opravit loď, jo. Ale třeba tady v tomhle případě ten scénář byl jiný, to byl jako závod s časem, že jo. Možná to je i v tom minulém, možná je to furt stejný, to bylo taky kolem 20. něco dne, že jo. Když já myslím, že to můžete hrát prostě jako víceméně do Aleluja. Ještě se držet, co nejdýl to jde. Když nechcete vody, tak nechcete, ale to možná jiný režim. Herní. No, každopádně tahle hra je super. Tahle hra nabízí spoustu možností, spoustu scénářů a další budou přibíhat. To jsou komunitní scénáře, i když nevím, jak moc ty komunitní scénáře jako se budou lišit od těch hlavních, protože těžko asi, možná, nevím, že by vytvořili si vlastní mapu celou z té prostředí, že jo, protože tady máte tohle je takový jiný prostředí, tohle je zase poušť, nebo tohle je takový mírný pás, tohle je poušť. Takže je to opravdu taky jako rozdílný, navíc ty mechaniky jsou tam jiný a je to dost se to liší na to, že to je vlastně relativně to stejný. Tak je to v tom dost rozdílu, aby to bylo zajímavější. Ale rozhodně můžou přidávat další scénáře, o tom žádná, může být scénář, jo, samozřejmě ze zasněžených nějakých končin, můžou přidat novou mechaniku teplo a teplo, jako že bude někdo mrznout, tak aby byl zahřátej a tak dále. Může to jít trošku do Frostpunku, jo. Těch možností tady mají spousta a ta hra je rozhodně na dobrý cestě stát se stejně, nechci říct, jako úplně asi kultovní záležitostí, protože nevím, jestli to je kultovní jako This War of Mine, ale stejně dobrou hrou a stejně známou hrou jako This War of Mine. Možná tolik lidí o tom ještě neví ani o té hře, já nevím, jestli má, jaký má recenze na kolik má recenzí na Steamu, to je většinou takový ukazatel. No to vůbec nikdo nesleduje, nebo nehraje. 587 recenzí. To je málo strašně. Tu hru nikdo nezná. Tu hru téměř nikdo nezná. Wow. OK, dobrá. No, Siege Survival, škoda. To rozhodně. Rozhodně stojí za to tahle hra. Jestli máte rádi takovýhle přežívací, tak určitě doporučuju. Koukám, že aktuální hra je 54 lidí, 75 lidí. Maximum, který kdy bylo 1300 lidí, což bylo v den vydání. Od té doby květen v průměru 500 lidí, v červnu 113 lidí a teďka za červenec 85 lidí. No dobrá, škoda. Rozhodně si to zaslouží větší pozornost. Třeba se toho chytne nějaký velký streamer, youtuber a proflákne to. Každopádně z téhle série a z téhle hry je to všechno. Minimálně prozatím, dokud nevydají něco nového, zajímavého, dalšího. A já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali obě série, jak tu první, tak tuhle spouště. A pokud se vám líbily, video líbilo, nebo jestli jsme fakt vyhráli, tak dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.